Džidu Krišnamurti. Vnitřní revoluce. Konec utrpení. Dnes máme poslední přednášku. Myslím, že během našich předchozích setkání jsme si více či méně nastínili, jakým směrem bychom se asi mohli dát. Víme, že násilí a chaos ve světě stále vzrůstají. Jsou zde války, vykořisťování, bezohledná produkce, neschopné vlády a špatné řízení, téměř až anarchie. Mohli bychom uvádět mnoho dalších problémů, jimž musí každý z nás denně čelit. Vytvořili jsme si svět ze své chtivosti, z touhy po potěšení, ze svého soužení. Z potřeby dominovat, vyhledávat moc a lepší pozici. Mohli bychom vyjmenovávat všechny problémy do detailů. Máme-li však problému čelit, jeho popis a vysvětlení má jenom malý význam. Bohužel, velmi snadno se spokojíme s vysvětleními. Myslíme si, že naše problémy vyřešíme slovy, a tak jsou všude po celém světě záplavy slov, i zde na tomto našem setkání. Každý stále mluví. Jsou zde nespočetné teorie, nové ideologie, noví vůdci političtí i náboženští. Různé propagandy se snaží lidi přesvědčit o tom, co mají dělat a o čem mají přemýšlet. Jsme sluhové propagandy. Různé ideologie nám říkají, co si máme myslet, je tu Gita, Korán, Bible, marxisticko-leninská teorie. Náš problém není jenom společenský nebo hospodářský, ale zejména duchovní. Naše přednášky mohou možná naznačit ne to, co si máme myslet, ale jak můžeme myslet. Obávám se ale, že hlouběji myslet neumíme a nejsme tak schopni vidět za pole, ohraničené myšlením. Jedním z klíčových problémů, možná jediným problémem, je utrpení. Člověk se je vždy snažil všemožně vyřešit a odstranit. Snažil se mu uniknout, uctíval je, dával mu různá vysvětlení. Přesto však s utrpením žije dále. Od narození až do smrti. Myslím, že dokud bude člověk řešit tuhle věc jenom slovně, rozebíráním nějakých myšlenek a opravdu z tohoto nekonečného proudu utrpení nevystoupí, tak problémy budou jenom dále narůstat. Můžete být bohatí, můžete mít prestiž, postavení, pozici a moc. Můžete mít všechny mozky světa se všemi informacemi, ale obávám se, že nic z toho vám nedá odpověď na jednu z těch nejzákladnějších otázek, jíž je utrpení. S ukončením utrpení totiž začíná přicházet moudrost. Moudrost, nechytrost, znalosti nebo ideologie přichází jenom s ukončením utrpení. A bez moudrosti nemůžeme řešit vnější ani vnitřní problémy člověka. Člověk je chycený v síti utrpení a potěšení. Můžeme to vidět nejen v historii, ale i ve svém vlastním každodenním životě, v němž nás řídí touha po potěšení. Většina z nás chce jenom potěšení a snažíme se o ně i těmi nejrafinovanějšími způsoby. I když hledáme pravdu, jak říkají duchovně založení lidé, sledujeme stále jenom tento princip potěšení. Je-li zde jakékoliv potěšení, musí zde být i utrpení, jedno nemůže být bez druhého. Nemusí to být jenom potěšení, vnímané smysly, ale je-li člověk trochu jemnější, kultivovanější a intelektuálnější, také potěšení z konání dobra, z ovlivnění a změny společnosti. Psaní knih, působení v politice a podobné aktivity pramení z nenaplněné touhy a nikdy nekončí, všechno je to jenom další potěšení. Uvědomíme-li si, třeba jen občas, své vlastní jednání, zjistíme, že se necháváme vést svými osobními sklony.
Tyto sklony a tendence vycházejí z potřeby stále většího naplnění a potěšení. Dokonce i dobré vlastnosti jsou založené na potěšení. Bez porozumění, co je potěšení, není možné ukončit utrpení. Chtěl bych jít do toho ještě hlouběji. Je celý život jenom potěšení? Je celý život naopak konflikt, bída, nekonečná řada vnitřních i vnějších bitek? To, co známe, je život zredukovaný na bojiště. Můžeme vytvářet teorie, mluvit bez ustání o duchovních konceptech, o sociálních zlepšeních, o tom, co by se mělo podrobit kritice. Dokud však neporozumíme této naší velké žádostivosti po potěšení, budeme stále chyceni v proudu nekonečného konfliktu a utrpení. Porozumět potěšení neznamená je odmítat, je jednou ze základních životních potřeb. Vidíte-li hezký strom, krásný západ slunce, pěkný úsměv na tváři, světlo na listu, je v tom velký požitek a máte z toho opravdovou radost. Krása je něco jiného než potěšení. Krása není v básni, v obraze, v budově, v pozorování hor nebo řeky nebo v držení dlaně druhého, to všechno jsou jenom počitky, třebaže potěšující. Krása je něco úplně jiného. Abychom porozuměli, co vlastně krása je, ne však slovně nebo rozumově, musíme nejprve porozumět potěšení. Světová náboženství a různé ideologie vedou lidi k odmítání potěšení. Různí svědci, misionáři, sanjásinové a mniši na celém světě říkají, že je na něm něco špatného, něco zlého, co by mělo být odstraněno. Říkají, že mysl, jež sleduje potěšení nebo jež je potěšením naplněna, nemůže nikdy dojít k Bohu či ke skutečnosti. Potěšení byste se měli proto odříkat. Avšak lidé, kteří odmítají všechna potěšení, mohou přijít k Bohu jen se zmučenou, zdeformovanou, povrchní a omezenou myslí. Mysl, která byla zotročená společností a kulturou, již není svobodná, živá, pohyblivá, schopná a nebojácná. Většina lidských myslí je mučena. Mysl si toho nemusí být vůbec vědoma. Může být natolik zaměstnána svojí rodinou, vyděláváním na živobytí a získáváním postavení, že si nemusí být vůbec vědoma obsahu svého vlastního bytí. Člověk neustále hledá. Hledá smysl, cíl, uspokojení. A největší uspokojení nazývá Bůh. Stále hledáme a hledáme a stále cítíme, jako by nám něco unikalo. Snažíme se v sobě tuto prázdnotu zaplnit. Chceme tuto samotu, unavenost a vyčerpání životem, který ztratil ideály, smysl a význam nějak utlumit. Nakonec hledáme uspokojení ve věčnosti, kterou nemůže nic narušit. Nazýváme ji tisíci jmény, Bůh, Samadhi. Člověk si může vymyslet všelijaká jména. Donekonečna něco hledáme a nikdy se neptáme, proč vlastně hledáme. Zřejmá odpověď je, že jsme nespokojení, nešťastní, osamocení, nemilovaní, plní strachu. Potřebujeme něco, čeho bychom se mohli chytit, někoho, kdo by nás ochraňoval, otce, matku. A tak hledáme. A kdo hledá, najde. Na neštěstí vždy něco najdeme, když hledáme. A tak první věcí je nehledat. Rozumíte? Vždy vám říkali, že musíte hledat, zkoumat pravdu, najít ji, uchopit, následovat a jít za ní, že se musíte ovládnout a ukáznit. A teď někdo přijde a říká, nic takového nedělejte. Vůbec nehledejte. Vaší přirozenou reakcí bude buď chuť ho poslat pryč, nebo se k němu otočit zády.
Můžete se však také snažit sami pro sebe zjistit, proč to říká. Tak, že se budete dotazovat, přitom ovšem nebudete nic přijímat ani odmítat. Co tedy vlastně hledáte? Zkoumejte to. Říkáte, že vám vnitřně něco v životě uniká. Ne na technické úrovni, mít slušnou práci nebo více peněz. Co je to vlastně to, co hledáme? Hledáme, protože hluboko v nás je nespokojenost s naší rodinou, společností, kulturou, se sebou samými. A my se chceme uspokojit, jít za tuto zžíravou nenaplněnost, jež nás rozkládá. A proč jsme tak nespokojení? S nespokojeností se můžeme snadno vypořádat. Dejte nenaplněnému mladému muži, komunistovi nebo revolucionáři, dobrou práci a na všechno zapomene. Dejte mu hezký dům, hezké auto, hezkou zahradu, dobrou pozici ve společnosti a uvidíte, jak nenaplněnost zmizí. Podobně, bude-li mít úspěch na poli ideologie. Nikdy však nezkoumáte, proč jste vlastně nenaplnění, ne ti, kteří mají práci a chtějí mít lepší. Kořeny nespokojenosti musíme najít ještě předtím, než se pustíme do zkoumání struktury a významu potěšení, a tím i utrpení. Od dětských let až do smrti nás vychovává a podmiňuje porovnávání. Poměřujeme se neustále s jinými. Poslouchejte nyní, prosím, co říkám, a pozorujte, jak vaše mysl pracuje. Máte dvojí úkol, musíte nejenom poslouchat tohoto řečníka, ale současně též sledovat stavy a hnutí, jež ve vaší mysli probíhají. Potřebujete tedy určitou pozornost, abyste byli schopni si uvědomit, co řečník říká a jak to na vás působí. Posloucháte, skutečně posloucháte, nesnažíte se překládat si to, o čem řečník mluví, do svých pojmů. Nesoudíte, nepřizpůsobujete si to, neodmítáte, nepřijímáte. Uvidíte, že pak tu není ani řečník, ani vy, je tu pouze skutečnost, jenom to, co je. Stále srovnáváme sebe s ostatními. Jsem-li hloupý, chci být chytřejší. Jsem-li povrchní, chci být hlubší. Jsem-li neznalý, chci být obeznámenější a chytřejší. Stále se porovnávám a měřím s jinými. Oni mají lepší auto, lepší jídlo, lepší byt, lepší myšlení. Porovnávání plodí konflikt. A můžete porovnáváním vůbec něčemu porozumět? Porozumíte vůbec něčemu, porovnáváte-li dva obrazy, dvě písně, dva západy slunce, jeden strom s druhým? A nebo něčemu porozumíte jenom bez jakéhokoliv porovnávání? Je tedy možné vůbec neporovnávat, nezobrazovat se do prvků porovnávaného, jiného člověka, hrdiny, nějaké myšlenky nebo příkladu? Když totiž porovnáváte, když se měříte s tím, co by mělo být, nebo s tím, co bylo, nevidíte to, co je. Poslouchejte, prosím. Je to velmi jednoduché, a tak je možné, že vám chytrým to docela unikne. Ptáme se, zda je možné žít v tomto světě úplně bez porovnávání. Neříkejte, že ne, nikdy jste to neskoušeli. Neříkejte ani, nemohu, není to možné, veškerá má podmíněnost si žádá porovnávat. Ve škole je jeden chlapec poměřován s druhým. Učitel říká, ty nejsi tak chytrý jako on. Poměřuje-li takto Honzu s Pavlem, útočí tak vlastně na Honzovu přirozenost. A v celém světě je to stejné. Myslíme si, že porovnávání je nezbytné pro pokrok, pro porozumění a pro intelektuální vývoj. Nemyslím si, že by bylo potřebné.
Porovnáváte-li jeden obraz s druhým, nedíváte se ani na jeden z nich. Na obraz se můžete dívat jenom tehdy, když neporovnáváte. A v životě je to stejné. Je tedy možné nikdy se psychologicky neporovnávat s ostatními? Nikdy se neporovnávat s Rámou, Šítou, Gitou, s kýmkoliv, s hrdinou, vašimi bohy, ideály. Mysl, jež na žádné úrovni neporovnává, je neobyčejně efektivní, neobyčejně živá, protože vidí to, co je. Dejme tomu, že jsem povrchní. Porovnávám se s někým, koho ostatní považují za schopného člověka s hlubokým intelektem. Jsem povrchní a omezený, porovnávám se s tím člověkem a snažím se být jako on. Napodobuji ho, cituji, následuji, snažím se sám sebe rozložit, abych byl jako on. A tento konflikt stále pokračuje. Pokud by tu však nebylo žádné porovnávání, jak BVCH mohl vědět, že jsem hloupý? Protože mi to řeknete? Protože nemohu dostat práci? Protože nejsem dobrý ve škole? Jak mohu vědět, že jsem hloupý? Není-li tu vůbec žádné porovnávání? Jsem to, co jsem. Jsem v tom stavu a mohu se z něho hnout. Mohu objevovat, mohu se změnit. Budu-li se ale porovnávat s jiným, má změna může být jenom povrchní. Zatímco není-li zde porovnávání, je tu jenom to, co je a odtud se mohu hnout jinam. Dnešní život podmiňuje člověka k porovnávání. Jedním z jeho základních principů je soutěživost, snaha ustavičně se za něčím drápat a být přitom v nekonečné bitvě s druhým. Na to, co je, se mohu dívat jenom bez porovnávání. Uvědomím-li si to a porozumím-li tomu nejenom slovně, ale skutečně do hloubky, uvidím, že porovnávání je jenom nezralá dětinská záležitost. Může porovnávání existoval současně s láskou? Když někoho milujete celým svým srdcem, myslí, tělem, celým svým bytím, nemilujete ho vlastnicky, nedominujete nad ním ani neříkáte, je můj. Je zde nějaké porovnávání? To, co je, můžete vidět jenom, když zde není porovnávání. Do zkoumání struktury potěšení se můžeme pustit až tehdy, když tomuhle všemu porozumíme. Neporovnávat to, co je, s tím, co bude, ani s tím, co už bylo, vyžaduje obrovskou pozornost. Rozumíte? Včera jsem zažil potěšení, pocit potěšení, jenž mě přinesl neobyčejné světlo. Viděl jsem včera oblak plný světla, dnes jej však vůbec nevidím a chci jej opět zpět. Porovnávám tedy současnost s tím, co bylo, a následně s tím, co by mělo být. Nebýt zatížen tímto porovnávajícím hodnocením vyžaduje neobyčejnou inteligenci a citlivost. Potom máte energii sledovat to, co je. Tuto energii ale ztrácíte, když porovnáváte to, co je, s tím, co bylo, nebo s tím, co by mělo být. Doufám, že je to jasné. Nevšak intelektuálně, protože to by nemělo žádný smysl. To byste se mohli klidně sebrat a jít pryč. Pokud je vám to opravdu jasné, můžete začít zkoumat potěšení. Tak, že nebudete porovnávat potěšení, které jste měli včera, s tím, které budete mít zítra, ale budete jenom sledovat stav mysli, která potěšení hledá. Člověk musí potěšení rozumět, nejenom říkat, chci potěšení. Chcete-li mít potěšení, musíte s ním ovšem mít také bolest a utrpení, nemůžete mít jedno bez druhého. A sledujete-li potěšení jakéhokoliv druhu, vytváříte svět konfliktu.
Říkáte-li si hinduista nebo dáváte-li si podobné nálepky, jimiž se člověk běžně označuje, jste velmi důležití. Uctíváte-li jednu řeku, odmítáte všechny ostatní řeky. Stane-li se jedna rodina pro vás nejdůležitější, odmítáte všechny ostatní rodiny, proto jsou rodiny tak nebezpečné. Uctíváte-li jeden strom, jednoho boha, odmítáte všechny ostatní stromy a bohy. A právě k tomuhle dochází, když uctíváte svůj vlastní malý národ. Odmítáte tím vlastně všechny ostatní národy, jste připraveni jít do bitvy, bojovat a všechny ostatní zabít. Potěšení je tedy zakotveno v uctívání bohů, ve hledání pravdy, ve slovech můj národ, moje rodina, moje pozice. Zde všude je obsaženo a způsobuje škody, jaké se dají stěží vyjádřit. Nesmíte však potěšení odmítat. Protože když je odmítáte, počínáte si podobně, jako byste si usekli ruku nebo se oslepili, abyste se již nikdy nemohli potěšit pohledem na krásný oblak, půvabnou ženu nebo hezký strom. Potěšení tedy musíme rozumět tomu, jak vzniká, i jaký má význam. Víte, že lidé, kteří hlásají po světě duchovnost, říkají, že nemáte mít žádné touhy. Je to jeden z jejich příkazů. Je to nesmyslný požadavek, protože touha vzniká již ve chvíli, kdy něco uvidíte. Touha je reakce. Když vidíte zářící barvu, dívejte se na ní. Barva je jedna z nejkrásnějších věcí, barva je Bůh. Dívejte se na ní a neříkejte, červená se mi líbí, nebo líbí se mi modrá, ale pouze pozorujte barvu oblaku, barvu šatů, barvu listu, jenž na jaře právě vyrašil. Když se budete takto dívat, zjistíte, že zde není vůbec žádné potěšení, ale jenom čirá krása. Krása stejně jako láska není touha ani potěšení. Rozumět touze je důležité a přitom docela jednoduché. Nevím, proč lidé kolem toho nadělají tolik zmatků. Podívejme se, jak touha vzniká. Nejprve je zde vnímání, pak počitek, poté kontakt a nakonec touha. Sledujete to? Vidím například krásné auto. Nejprve ho vnímám a vznikne ve mně určitý vjem. Pak si na ně sáhnu a už je zde touha ho vlastnit. Je to jednoduché. Právě takhle začínají problémy. Zapojí se myšlení a začne o předmětu touhy přemýšlet. Tímto přemýšlením vzniká potěšení. Vidím třeba krásné hory s hlubokými údolími, jak se pokryté sněhem důstojně tyčí v zářícím ranním světle. Vidím je. A myšlení začne říkat, jak nádherné, přál bych si, abych se na ně mohl dívat pořád. Myšlení, což je paměť, která odpovídá na to, co vidí, říká, přál bych si, abych zde mohl žít. Nebo jiný příklad, když vidím krásný obličej a přemýšlím o něm, opět toto přemýšlení přináší potěšení. Nebo sex, zažili jste potěšení a přemýšlíte o něm. Čím více o této představě přemýšlíte, tím více potěšení roste a tím více roste i touha. Stav potěšení je tedy tvořen myšlením. Když se na to podíváte takhle, tak je to velmi jednoduché. A člověk se ptá, je možné, aby nebylo myšlení vůbec touhou zasaženo? Sledujete to? Je to váš problém. Když vidíte něco obzvlášť krásného a plného života, nesmíte nikdy nechat nastoupit myšlení, protože ve chvíli, kdy se zapojí myšlení, přemění váš vjem v potěšení a dalším přemýšlením o tom je bude zvyšovat a zvyšovat,
čímž bude ovšem růst i touha po něm. A když pak toto potěšení nedostanete, vznikne konflikt, objeví se strach. Je tedy možné dívat se na věci bez myšlení? Abyste se mohli dívat, musíte být obzvláště živí a aktivní. Náboženství vám však říká, zanechte veškeré aktivity a přistupujte ke skutečnosti pasivně. Takový pasivní přístup ale není možný. K tomu, abyste skutečnost viděli a mohli k ní teprv dojít, musíte mít mysl jasnou, nezdeformovanou, čistou, nevinnou, nezmatenou, nezmučenou. Vidíte-li strom, musíte se na něj dívat jasnýma očima, bez představy. Přemýšlí-li myšlení, nula touze, a ono přemýšlí vždy o touze, vytváří potěšení. Vytvoří si o předmětu, třeba o obraze nebo o symbolu, svoji představu a stále o ní přemýšlí. Tím vzniká a roste potěšení. Vidíte krásnou hlavu a díváte se na ni. Myšlení říká, to je krásná hlava, moc pěkná hlava, jaké má hezké vlasy. Začne o ní přemýšlet a je tu potěšení. Vidět něco bez myšlení neznamená, že byste měli přestat myslet, tak to není míněno. Musíte si být pouze vědomi, kdy se do vašeho myšlení začíná vkrádat touha. Musíte vědět, že touha začíná jako vnímání, počitek a kontakt. Musíte si být vědomi celého mechanismu touhy a také okamžiku, kdy jej myšlení může rozeběhnout. Vyžaduje to nejenom inteligenci, ale i uvědomění a bdělost. Když vidíte něco obzvlášť krásného nebo ošklivého, musíte být bdělí. Vaše mysl pak nebude porovnávat krásu s ošklivostí. Porozumíte-li potěšení, můžete začít zkoumat i utrpení. Nebudete-li jim rozumět, tak ať budete dělat cokoliv, budete vytvářet jenom další spoušť. Můžete šplhat na nejvyšší stupně společenského nebo politického žebříčku, náboženského nebo úřednického aparátu, ale budete, byť ve jménu Boha, vaší země, strany, společnosti nebo ideologie, jenom hanební handlíři. Co je tedy utrpení? Opět, prosím, dívejte se na to, co je a ne na to, co by mělo být. Půjdete-li opravdu do toho, nic neporovnáváte a vidíte to, co je. Neplýtváte energií v porovnávání a máte ji k nazírání. Jedním z problémů člověka je to, jak získat dostatek energie. A opět tu jsou hlasatelé různých náboženství se svým omezeným myšlením a říkají, abyste měli energii, musíte žít v celibátu, musíte strádat, hladovět, jíst jedno jídlo denně, nosit bederní roušku, vstávat ve 2 hodiny ráno k modlitbám. Je to nesmyslné, protože tím se ničíte a energii naopak ztrácíte. Energie přichází, když vidíte to, co je. Znamená to neplýtvat touto energií v porovnávání. Člověk se snaží přemoci utrpení mnoha způsoby, únikem, uctíváním, pitím, zábavou, ale utrpení je pořád zde. Musíme mu porozumět stejným způsobem jako všem ostatním věcem. Neodmítat je, nepotlačovat, nesnažit se je přemoci, ale rozumět mu, dívat se na ně, jaké je. Víte, co je to utrpení? Musím vám to říkat? Utrpení je, když ztratíte někoho, o kom si myslíte, že ho milujete. Utrpení je, když toužíte po naplnění, ale nevidíte zde žádnou možnost. Utrpení je, když je vám odpírána příležitost. Utrpení je, když si uvědomíte vlastní samotu a úplnou prázdnotu. Utrpení je spojeno se sebelítostí. Víte, co je sebelítost?
Sebelítost je, když vědomně nebo podvědomně sami sebe litujete, když říkáte, v situaci, ve které jsem, nemohu vůbec nic dělat. A naříkáte na osud nebo když se na sebe díváte jako na nějakého škůdce. Sebelítost je jedním z činitelů utrpení a člověk si jí musí být vědom, chce-li utrpení porozumět. Když vám někdo umře, jste opuštěni a uvědomíte si, jak jste osamoceni. Můžete zůstat i bez zabezpečení, bez peněz. Žili jste z druhých a začínáte si stěžovat, začínáte se litovat. Jednou z příčin utrpení je tedy sebelítost. Dívejte se na sebelítost, nesnažte se ji přemoci, nesnažte se ji odmítat ani se neptejte, co z ní máte dělat. Jste osamoceni a litujete se, to je skutečnost, to je fakt. Dokážete se na věc podívat bez vzpomínání na včerejšek, když jste měli toho člověka, ty peníze, tu možnost, ať už to bylo cokoliv. Jenom se dívat. Pak zjistíte, že pro sebelítost zde není vůbec žádné místo. Neznamená to však, že přijímáte věci takové, jaké jsou. Dalším z činitelů utrpení je pocit samoty. Můžete být neustále mezi lidmi, být mimořádně společensky aktivní, ustavičně klábosit třeba o politice. Můžete mít velké znalosti, můžete mít různé bohy, avšak samota je stále zde. Člověk hledá smysl života a nakonec si nějaký vymyslí. Samota je tu však stále. Musíme umět se na ní podívat bez jakéhokoliv srovnávání. Jenom vidět, jaká je, bez snahy zakrýt ji nebo od ní utéci pryč. Potom uvidíte, že se samota stane něčím úplně jiným. Člověk musí být sám. My nejsme sami. Jsme výslednicí tisíce vlivů, tisíce podmínek, psychologického dědictví, propagandy, kultury. Protože nejsme sami, jsme vlastně druhořadí lidé, tvoření jakoby z druhé ruky. Když je člověk sám, úplně sám, nepatří k žádné rodině, i když může mít rodinu, ani k žádnému národu, k žádné kultuře, nemá k ním žádné závazky. Cítí se úplně mimo, mimo všechny druhy myšlení, jednání, mimo národ i rodinu. Úplně sám může být jenom člověk s čistou, nevinnou myslí. A právě tato čistota osvobozuje mysl od utrpení. Mysl, mořená utrpením, nikdy nepozná, co je láska. Láska zde nemůže být, dokud je mezi pozorovatelem a tím, co pozoruje, prostor. Víte, co je to prostor? Prostor je mezi vámi a tím stromem, mezi vámi a tím, co si myslíte, že by mělo být. Prostor je tam, kde je střed nebo pozorovatel. Rozumíte tomu? Opět je to zpočátku jednoduché a později velmi složité. Začneme ale jednoduše. Před tímto řečníkem je mikrofon. Ten mikrofon je v prostoru. Mikrofon však také tvoří prostor. Je tu dům se čtyřmi stěnami. Prostor je nejenom venku, ale i uvnitř těch čtyřech stěn. Mezi vámi a stromem je prostor. Je mezi vámi a vaším okolím, mezi vámi a vaší ženou. Dokud je prostor mezi vámi a vaším okolím, vaší ženou, mužem nebo kýmkoliv jiným, znamená to, že je zde střed, který ten prostor vytváří. Sledujete to? Když se díváte na hvězdy, jste tu vy, kdo se dívá na hvězdy, a nádherná, jasná, chladná obloha se zářícími hvězdami. Jste tu tedy vy, pozorovatel, a vedle vás to, co pozorujete, pozorované.
Jste tedy střed a vytváříte tak prostor. Když se díváte na strom, máte představu o sobě i o stromu. Ta představa je střed, jenž se dívá. Jak jsme říkali, láska může být jen tehdy, není-li zde žádný prostor, to znamená, když pozorovatel žádný prostor mezi sebou a stromem nevytváří. Máte představu o své ženě a vaše žena má zase svoji představu o vás. Tu představu jste si oba budovali 10 let či 2 roky, nebo třeba jenom jeden den. Skrze vaše i její potěšení, vzájemnými nešváry, snahou ovládat jeden druhého a vším tím kolem toho. A kontakt mezi dvěma představami se nazývá vztah. Láska je tady ale jen tehdy, není-li zde žádná představa, žádný prostor. Stejně tak i krása je tu jen tehdy, není-li zde žádný prostor. Ne fyzický nebo jinak vnímatelný prostor, ale prostor uvnitř nás. Prostor je tu, není-li zde sebeodevzdání. Mluvíme o něčem, čemu asi nerozumíte. Nikdy jste to nezažili. Nikdy jste neodstranili prostor mezi vámi a vaší ženou, mezi vámi a stromem, mezi vámi a oblaky nebo hvězdami na obloze. Nikdy jste se opravdu nedívali. Nevíte, co je krása, protože nevíte, co je láska. Mluvíte o ní, píšete o ní, ale nikdy jste ji necítili. Protože možná mimo vzácné okamžiky ani nevíte, co je to úplné sebeodevzdání. To, co tvoří prostor kolem sebe, je střed. Dokud je zde prostor, není zde ani láska, ani krása. Proto jsou naše životy tak prázdné a bezcitné. Chodíte do kanceláře, nevím proč. Říkáte, že musíte, protože máte zodpovědnost, musíte vydělávat, podporovat rodinu. Nevím, proč byste museli cokoliv dělat. Jste otroci, to je všechno. Nikdy skutečně nepozorujete, když se díváte na strom nebo na tvář člověka před vámi. Když se na tu tvář díváte, díváte se ze středu. Tento střed vytváří prostor mezi vámi a tím člověkem. Aby se lidé přes tento prostor přenesli, berou drogy, jako je třeba LSD. Vezmete-li si drogu, vaše mysl pod jejím vlivem neobyčejně citlivý. Vznikne chemická změna a uvidíte, že prostor úplně zmizí. Ne, že bych to zkoušel, smích. Nejsou to skutečné, ale umělé prostředky. Je to okamžité štěstí, okamžitý ráj, okamžité blaho. Tak to je ovšem dostat nemůžete. Bez lásky a krásy zde není pravda. Vaši svědci, vaši bozi, vaši knězi ani vaše knihy to však neřeší. Proto jste tak zbídačení a strápení. Raději byste mluvili o Gitě, Koránu nebo Bibli než o lásce. Díváte se na zaneřáděné cesty, na svinstvo a hanebnost kolem nich a trpíte to. Spolupracujete se špínou a nevíte, kdy nespolupracovat. Spolupracujete se systémem a nevíte, kdy říci, nechci již spolupracovat a nezáleží na tom, co se stane. Rozhodnete-li se však dále již nespolupracovat, nemělo by to být z revolty, ale mělo by to vycházet z lásky a krásy. Cítíte-li lásku a krásu, vnímáte to, co je. A v tom, co je, může jít mysl daleko za sebe, až do nekonečna. Vy ale musíte pracovat, chodit do kanceláře, horečně každý den pracovat. Musíte tvrdě pracovat a lásky nikdy nedosáhnete. Lásky ani pokory. Stejně jako krásu a lásku ani pokoru nemůžete pěstovat.
Pravdu můžete vidět jen tehdy, uvědomujete-li si, co děláte, o čem přemýšlíte, jak se díváte, jak jdete, jak jíte, o čem mluvíte. V tomto uvědomění je počátek pochopení potěšení i utrpení, touhy, nudy a samoty člověka. Potom přijdete i na to, co nazýváme prostor. Víte, že je-li mezi vámi a něčím prostor, není zde láska. Můžete dělat všechno možné, pokoušet se o různé ideologické nebo společenské změny. Děláte-li to ale bez lásky, vytváříte jenom další zmatek. Je to na vás. Není žádný vůdce, žádný guru. Nikdo vám neřekne, co máte dělat. Musíte být světlem sami sobě. Jste sami. Sami v tomto šíleném a surovém světě. Proto musí být člověk oázou v poušti myšlenek. A oáza se ukáže tehdy, je-li zde láska. Co lidste tvorks of je Krishnamurti, dílk svý. Čtvrtá přednáška v Bombaji, 1967. Chodíte do kanceláře, nevím proč. Říkáte, že musíte, protože máte zodpovědnost, musíte vydělávat, podporovat rodinu. Nevím, proč byste museli cokoliv dělat. Jste otroci, to je všechno.